Chtěl jsem začít točit. jak spravím tady tu míchačku a z Číny jsem si objednal takovýhle držák. Super, paráda, akorát, že teď postupem času asi za 2 nebo 3 měsíce, co ho mám, tak gruplo tady tohle z toho. Ten plastový, vlastně plastová ručka, která vlastně je takto. To je nic. Tam je takhle ten silná pružina. Vlastně z druhé strany jsem dal jenom takhle železo pro zatímní, že asi to nějak neopravím. Tak uvidíme. Zatím to drží, no.